Tady už si jel s Mikem. No tak to mě musela rozhodit tam. No tamhle ta tě rozhodila. Tam mě rozhodila. Ale ne úplně tam. Půjček vedle, vidíš? Jo, jo, jo. A tady už si letěl, vole, salta, vole, tady už se to vyhodilo, vole. Víš, a tyhle, a to byl v plný rychlosti, vole. Tyk. Tady je... Tady jsou hrozný díry, pojď se tady, vole. A tamhle. To už letěla saltem, že jo? To už dělala salta, vole. Až ty skolka. Ty vole, kinkvat, ty vole. Kinkvat na hadry. Kolo slíklý. Už na hadry, vole, no. Co to dělal, ty vole? Kinkvat na hadry, vole. No na památku, aspoň světlo v hajzlu, ty vole, veď. No to ty krvote. Tady ty plasty. Display ten byl někde v píči, tam musíme najít. Tady máš, co jsou displeje. Tady displeje není v píči.